Největší horor této vlády je, když navštíví Brusel a to předsednictví. Tam premiér vůbec nepochopil, co je to bojovat za české zájmy. On se ty Evropské radě, tam, kde sedí Macron, Fiala, teďka nový švédský premiér, tak se tomu vyhýbal. Poprvé tam byl až únoru. Jo, I den před nástupem do Strakovky mě nechal ještě tu Evropskou radu. No tak jak dopadl Turov? Ano, Moravěcky ten bojuje za polské zájmy všude a měl se jim inspirovat. Takže dohoda o Túravu absolutně nevýhodná a Moravěcky dneska oznámil, teda minulý týden oznámil, že budou těžit dál. No a víte, co řekl premiér Moravěcky o ty zradě ohledně těch takzvaných nepovinných povinných kvótách, nebo o ty povinné solidaritě. no, Zkrátka o tom, že znovu pozvali migranti do Evropy. Moravěcky řekl, na rozdíl teda od Rakušana, který zradil, a to, že někdo píše, že pan premiér za to nemůže, no může. Kdyby to řídil, kdyby schvalovali mandáty, tak se nemohlo stát, co se stalo. A Moravěcky cituju, dobře víme, co je to soucit, co je to solidarita. Nikdo nás nebude učit solidaritě. Vláště Němci nás nebudou učit solidaritě. Je trochu paranoidní, že Němci zodpovědní za takové zločiny, za které by nám měli platit reparace, mají dnes ještě tu drzost nás vyzývat solidaritě. To není migrační pakt, dobře poslouchejte. To je diktát. Jde o diktát, jehož cílem je také kulturně změnit Evropu. Tak by bylo dobré, aby pan premiér se něco od toho polského premiéra naučil. V4 jste rozbili, V4 měla výsledky a je to kvůli České republice, kvůli tomu, že Pekarova, Adamová a Bartoš zakázali panu premiérovi vlastně pokračovat v té V4. -ce. A to byla síla tohoto regionu. A proto ty výsledky jsou takové, jaké jsou. Česko podpořilo Další pozvánku ilegálních migrantů, pašeráky a Polsko, Maďarsko zásadně proti a Slovensko taky se zdrželo.